Během dalších 10 minut se dozvíte dvě zásadní rady. Za prvé, kde můžete sehnat tuhletu apartní ušatou čepici, která se stává hitem zimní sezóny, a za druhé, kde přijít úplně zadarmo k novému BMW X3. A že ho vymazlili. 8-stupňový automat. Když si naporoučíte, můžete v něm mít výbavu hodnou luxusního modelu řady 7. Prostě nová X3 je tady a odsunuje konkurenci až na druhé místo v pořadí. Předchozí X3 byla úspěšná pro mě osobně, ale měla jednu chybu. Nevešel jsem se do ní. To o téhle nové říct nemohu, protože v té je místa přímo královsky. Sám o sobě mám 194 cm, s ušima to budou 2 metry a sledujte. Tady nebude těsno, ani kdyby sem nastoupili obtloustlí američtí rapeři. Velikost. První fakt, kterým tohle auto rozhodně udivuje. Nová X3 má v podstatě rozměry předchozí generace modelu X5. To znamená velká délka, velký rozvor, velká šířka. Projevilo se to především ve velikosti interiéru, hlavně na zadních sedadlech, ale taky v kufru. V základu 550 litrů, když složíme zadní sedadla, je tady litrů 1600. Předchozí X3 byla taková vychrtlá, vysoká, když to ta nová je široká, připláclejší. Nevím jak u žen, ale tahle ta podoba je mnohem atraktivnější. Poznávací znamení, masivní ledvinky a nečekaně 1, 2, 3, 4, 5, 6 prolisů na kapotě. Všichni se snaží mít co nejvyšší ponton karoserie a co nejužší boční skla. BMW jde proti proudu. Podívejte se, ponton karoserie jde dokonce pod linii čelního skla. V předchozí X3 bych na zadních sedadlech dostal po 50 kilometrech záchvat padoucnice, ale tady? Jedem, klidně do Mnichova, Neva, sedí se mi báječně. Přišel čas na to odhalit tajemství číslo 1. Moje ušatá čepice je od jedné šikovné české designérky, která s nima prorazila až v Americe. Já tu čepici nemám náhodou, protože BMW X3 je čerstvě taky Američan. V americkém městě Spartanburg se vyrábí modely BMW X5, X6, teď i X3, takže se dá říct, že Amerika se stala specialistou na modely X automobilky BMW.